Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A dneska máme samozřejmě Epic Event, s houbama jsem na tom dobře, takže určitě budeme protáčet. A vlastně v podzemí máme bažního draka, já doufám, že bychom takový 3-4 podzemka mohli určitě dát. Ou, tykon jsem se ukliknul a zautočil jsem na někoho z cechu, a to vůbec nevadí. Oni to určitě přežijou a asi rovnou můžeme začít. Začneme samozřejmě ve zbrojírně a já doufám, že třeba kdyby padnul Chicken Master, tak by se vůbec nezlobil, že jo. A samozřejmě bych chtěl trojstat full epic, když by se nám poštěstilo, tak bychom mohli protáčet i zítra, ale to neslibuju. Oh, hele, první epic a je to na všechno 166. A na všechno já nechci. A takže doufám, že to nebude jako minulá, už to začíná. Že by nám padaly zase jenom epiky naštěstí. A... nebo na všechno, ano, super, děkuju. Že jsi mě doplnil, Shakeu. Já samozřejmě chci trojstaty, ale oni určitě nebudou padat, protože... Teď mě znáte a zvláště na té postavě se mi vůbec s epikama nedaří. A jinak, samozřejmě na všechno, jak jinak. A ještě za týden, 4. až 6. dubna, bude tady v Praze v Letňanech probíhat For Funs. Je to, no určitě všichni víte, o co jde. Protože je to největší, jakoby, let's playerský... takový ten sraz, jak se dělají, že jo, tak různě, takový to turné LP, a tady to má být vlastně jedna z největších akcí. A já se tam samozřejmě ukážu a budu tam v neděli 6. a budu tam asi celý den, možná že i v pátek, ale to ještě nevím. Podle toho, jak se mi bude chtít, protože ona taky, ani ta vstupenka tam, jak jsem koukal, tak není moc nejlevnější. A takže ale určitě v neděli tam budu, takže kdybyste náhodou chtěli, třeba podpis, nebo si se mnou pokecat, tak určitě si mě tam můžete někde najít. Já si myslím, že zas tak velký to tam nebude, když tam budu procházet celý den, tak mě určitě ten, kdo bude chtít, najdete. Zatím žádnej trojstat mi nepadnul. A to jak... v čarobchodě, tak ve zbrojírně. A jakoby docela mě to štve. Protože to není normálně, aby mi přece za 100 hub... Tak on protočím za chvilku nějakou s tou houbu. Nevím, jak se to skloňuje. A zatím ani jeden trojstat? Jako vážně? Ono mi to vůbec nepadá. Co to je? Ale jakoby už by... Si myslím, že by mohlo něco padnout. Tak on už ani nepadají ani ty epiky na všechno, ani na štěstí. Nebo jsem slepý a já ty epiky nevidím, ale to snad ne. Hej, tak ale tohle to už jakože přestává být sranda. A konečně. A dokonce za goldy. Tak aspoň, že tak. Že se to štěstíčko takhle nějak vrátilo. Aspoň trochu a zase koukneme do zbrojírny, protože čarobchod mě teď docela vytrolil. Protože aby 100 hub... No, to míň, ale prostě dost hub, nepadnul trojstat. Tak co, zbrojko, uděláš mi štěstí, neuděláš, to se dalo čekat. Takže 163 na všechno. Ale já chci ty trojstaty, je to určitě lepší, si myslím. A hele, bodky, paráda. Tak. Goldu si myslím, že mám dost, takže s tím aby neměl být problém, zase koukneme do čaráku. A možná, že potom až ke konci by se mohl možná kopat i elíky. Kdyby padnul samozřejmě okřídlený za goldy, tak bych se vůbec nezlobil. Ale ten čarobchod je dneska nějaký začarovaný. ale fakt jakoby, protože mi to nepadá. Jinak toho už mám dneska odjetou a získal jsem vlastně ještě jeden level k dobru. Na ty epiky, aby mi padaly o trošičku lepší ještě. A zatím to teda nevypadá vůbec slavně, protože 200 hub a máme dva epiky teprve jenom. A zase čarobchod mě trolí a nehodí mi žádný trojstátek.
Ani nechci pomyslet na to, že by mi jako měl padnout epik naštěstí, takže vůbec na to nemyslete. Pojď. Ne, on jsem prostě nechce. To je prostě, já nevím, nějaký zákon skvělosti, ale fakt mega, protože to teď už to bude 100 hub, co v šero obchodě nepadnul epik. Tomu říkáte epic event? To mi i v tom, i když protáčím bez epic eventu, tak mi to padá líp normálně. Epic na všechno. Úžasný. Kouzelné tlačítko F5. Doufám, že mi pomůže, protože tady to opravdu úplně strašný. To přece není normální, aby mi to takhle nepadalo. Ne, prostě nepadne ten epic. Ale no tak, epiku, trojstát, hezký prstínek, pojď. Škoda. Prstínek to sice byl, ale na všechno. Ach jo. Tohle prostě můj svět 22. A já krásně se štěstím dostávám na prdel od těch zdejších obchodů, který mi nechtějí dát epic a já už tady protáčím asi dalších 200 hub a nepadnul mi prostě žádný trojstat. To mi chcete říct, že já prostě ten epic neudělám, jo? Tady konečně nějaký, aspoň rukavičky. A už je to 300 hub a já mám přesně 3 epiky. To není dobrý. Bohužel všechno. Tak pojď, 20 hub sem. Já to budu stříhat po 20 hubách. No, po 30 možná radši, ať. A nebo po epiku, takže teď padnu tady. Tak, máme 80 a hlejme se, výborně. Tak. A zase jdeme sem. Pak pojď. Hajzl papír, děkuju, úžasné. Tak zase tady něco najdeme, pojď. Třeba zbraň by se hodila nějaká, Chicken Master. Pojď. Ale no tak, já vím, že padneš. Hlejme se, rukavičky na všechno. Ale tak aspoň, že to není štěstí. Tak pojď zase pár hubek tady. Kaš, není za goldy. Bohužel. No ty se vlastně koukat nemusím, jsou vždycky za goldy. Zase na všechno a navíc ještě náhrdelník. Tak pojď zase tady. Nějaký epic na všechno mi dej. Děkuju, úžasný. A navíc má i malý rozptyl, takže já ji kupovat nebudu. Kdyby měla velký rozptyl, tak bych ji asi koupil, ale takhle asi ne. To by bylo zbytečný. Tak pojď. Tady nějaký prstínek už dlouho, dlouho, dlouho nepadnul. Já nevím, ale oni ty trojstaty prostě mi nepadají, já mám na to strašnou smůlu. Ale ani ty elíky za goldy mi nepadnou prostě, jo? To vidíte. Tak už by to chtěl, a konečně aspoň ten, už jsem se, že nemám nějaký goldy, ale dobrý. Aspoň, že ten elík mi padnul, no. Tak dobře. A už jsem tady zase vyhodil docela dost hub. A zase to nechce padnout. Nic, ale vůbec nic. A pak mi padne zase, a konečně. Já už jsem si myslel, že nepadne ten prstínek. Hajzlík. Tak, já tady hodím rovnou něco do vecka. Třeba opasek. A dáme ho našemu mágovi. A vlastně ve věži asi jen tak, no, ty se dostaneme až za chvilku. Myslím si, že dneska to ještě na věž nebude, protože ta je ještě docela dobrá. A zase zbrojírnu zkusíme. Tak pojď. Už máme docela hodně epiků. A takže ještě takový dva trojstaty a mohli bychom zkusit nějaký podzemka. Třeba ta zbraně je ještě hodně důležitá, no. Tak kdyby padla, tak super, paráda. Ale zbraně zatím mi padají jenom na všechno. Pojď ještě kousek, ale je na obratnost, ale nechci na obratnost. Teď jsem se překliknul.
A naštěstí tam nic nebylo. A taky už tam tykum nějak to nepadá. A hele, přelba. Tak jsem to dořekl a padnul trojstat. Super, paráda. Takže další, to je jedna, dva. Takže ještě nám chybí zbraň, brnko a toto. Takže ještě tři epiky nám chybí. Zkusíme zase čarák. A budeme doufat, držte mi všichni palce, ať mi něco padne ještě. Pojď. No tak. Ten talisman, no. Stejnko, jo, je to talisman. Tam je ten náhradník, tady je talisman dole. Talisman na všechno. Děkuju, super, to jsem přesně potřeboval. Pojď, pojď, pojď! Ne, on prostě nepadne ten talisman. On se mu nechce. On je na mě zlej a prostě se mu nechce! Prstínek 200-200. Ne, ne. Promiň, prstínku, ale neberu tě. Byl sice lepší, ale za 15 hub, no. Mám jich sice hodně těch hub, ale takhle až jakoby plejtovat se mi nějak nechce. Když těch 8 statů, jakoby, nic moc, no, jakoby. Si myslím, takže pojď. Konečně už brnko anebo zbraň, nic jiného neberem. A přesně tak to bude. Brnko nebo zbraň. Tak on jsem se tady kouknul, protože on mi to tam normálně to natáčení, oni to mají křivě normálně, nebo se mi to nějak špatně načetlo, ale normálně ta z ty, jo, tady ty epiky mi svítí normálně trošku jakoby přes do té černé čáry, když vám to nevychází přesně na monitor, je to takový divný, tak jsem se trošku zarazil, proč nahrávám jenom kousek, ale nakonec ono to bude asi správně. Tak pojď do 1000 a potom bychom se koukli zase na čarobchod. Come on, come on. Pojď. Já věřím, že padneš, kámo. A hele, brnko, ale na všechno, bohužel. Tak pojď do... A hele, prstínek, pro změnu prstínek a bohužel zase špatnej. Teda nebyl špatný, ale prostě potřebuji talisman a rukavičky, takže nic. Co tady mě překvapí? Talisman by mě mohl překvapit. Skoro jsem prokliknul Elík za Goldy. A to samozřejmě nechci proklikávat, protože to je... naštěstí to už mi taky dlouho nepadlo samozřejmě, to jsem přesně čekal. Ale jo, je tam! Je tam paráda, 394, mohla by to bylo trošku lepší, ty 400 tam mohlo padnout, ale rozptyl sice nic moc, ale lepší než drátem do voka. Lepší než kdyby nepadla vůbec, že jo. Tak jo, můžeme zkusit podzemka bažinýho draka. To je kouzelník, takže určitě na něj máme. Já už jsem mu vlastně před chvilkou... Ukaž, kolik mu ubírám. No, hezký epic, teda kritik. Už taky mluvím a už by mi z toho podzemka mohl padnout nějaký epic, protože mi strašně dlouho nepadnul už. Takových 7 patarů určitě, protože myslím si, že z pevnosti je down a bez epiku. Jak nečekané, co? Válečník černé lebky, je to vár, takže asi bez problémů by měl padnout, si myslím. Je down, bez epiku. Paráda. Nějaký nový rekord, že 8 podzemek už nepadnul ten drak, ten not, že nepadnul epic. Zase var. Takže bychom ho měli vyhoubovat. A pak bychom si ještě dotočili nějaký ty podzemka. Down bez epiku. Yes, krása. Rytíř černé lebky. Co rytíři? Ty mi už musíš dát epic, hele. Víš, tykoby, takže tekon... Asi konečně prolomím to štěstí, protože je to boss. A asi mi už ten epic jakoby padne, si myslím.
Asi už nemá ani na výběr. Takže smůla, kámo. Teď on už padneš. Ale teda jestli ho vůbec dám, že jo? To je druhá věc. On má... No takový o 100% a je down! Epic gun! A je lepší, takže aspoň že tak. Takže dobrý, docela jsem spokojený. Clown vtipoklesk. Vtipoplesk. To je var, takže ještě by mohl taky padnout, určitě ho vyhoubujem. A vlastně si asi vytočíme, možná že zítra nebo dneska ještě nějaký další, jak dlouho natáčím. Už 15 minut, jo, tak to mám ještě 5 minut. A je down, clown vtipoplesk je dole. Paráda. Dunk. Už jsem na tom líp než Denis. Paráda. Ne, nejsem, sakra. Ale on má 101, 101. No, je o... sakra. Tak nějak je o... přesně o jedno vejš než já. A tady to je co? Průzkumník. Průzkumníček, no tak to jo. To nevím, jestli má cenu houbovat, ale my si tady dotočíme ten full epic. A já se do zítra ještě rozhodnu, jestli půjdeme nakonec protáčet znova, ale já nevím, jestli to má cenu, jestli se to vyplatí, protože přece jenom je to 900 hub a to je docela hodně. Mám 900 hub a já nevím, no. Co ten? Talisman. Epic naštěstí, super, paráda. Takže brnko, jo. A jak jste mohli vidět, tak z toho vtipu pleska zase nepadnul, co? Epic. To se dalo čekat, ale takže pohodička, že jo? Takže moje smolná série pokračuje. A co ty, kamaráde? Dáš mi nějaký epic ještě? Brnko na 300 ty, prosím. Rukavička na všechno. Jsem úplně nechtěl, no. Tak pojď. Aha, talisman a navíc je to Hello Doggy. Krásný nový epic, jsem spokojený. Já tady to žebírko nasadím mým pomocníkovi, ať taky je na tom trošku dobře. A takže už nám chybí jenom to brnko, tak pojď. Brnko určitě musí padnout, protože jsem to já. A vlastně, když si pamatuju na světě 14, když jsem naposledy protáčel, tak mi taky dělal problém brnko. A já jsem, takhle jsem se rozhodnul, že raději nám maximálně 130 hub, takže do 700. A pak bych se na to když tak vykašlal. Helejme se jít. Já si ji koupím. Protože přece jenom ona se občas hodí, jakoby ta na všechno. Protože potom, když tam máte třeba kouzelníka nebo tak, tak jakoby občas je dobrá, no. A navíc, jaký má rozptyl? Docela dobrý. Tady ta má taky hodně dobrý rozptyl, takže aspoň, že tak. Že mi... Chicken Master! Chicken Master! Haha. Tak ten samozřejmě koupíme. Já ani nemám. Mhm. Za 356 tisíc jsem se prodal za 86, za 14, za 240 tisíc prodám toto. Koupím si Chicken Mastera, byl teda hodně drahý za 500 tisíc, ale na to brnko by se měl ještě pořád mít, takže zkusíme to brnko ještě vytočit. Je to 80 hub, teda už jenom 90, teda 90 jsem si nějak přeřek asi. Ale kdyby padlo, tak by jsem byl docela spokojený. A když nepadne, tak nevadí. Pojď, brnko, no tak. Nějak se mu nechce. A u toho žádný kus nějak nechce. Brnko na 300 ty, prosím. Milí fidžete. Nebo shakesy. Zase ta ruka. Ach jo, zase ta ruka. A já dám kouzelné tlačítko F5 a jdeme dál. Pojď, brnko na 300 ty. Pojď, já ti věřím, že padneš. A nebo ne?
Nějak se mu teda úplně nechce. Ale... Pojď, Brnko! Bodky, 204. Moc hezké. A rukavičky hnedka, 205. Už ale docela o dost. Ne, koupím. Co mám dělat, že jo? A tady ty nasadím. Jak uděláme takovou úspornou věc. Že nasadíme tady našim hrdiným válečníkům, pomocníkům, 196 jsou lepší. Takhle a tomu nasadím ještě tuhle tu zbraň. A pak si to samozřejmě hodím do vecka všechno. Takže ještě máme 20 hub. Uvidíme, jestli teda to brnko padne. Když tak já se budu koukat ještě. Tyhle tady je 6 brnek a ani jedno z nich není epic. To je škoda. Kdyby padlo aspoň na tu obratnost, aby jsem aspoň 332, tak takhle paráda. No, můžeme prodat ještě 13 zubek, ať dodržím to, co jsem řekl. Pojď, ještě o trošku. 6, 5, 4 a přelba naštěstí 2, 1, 0, minus 1. Konec! Asi jsme prohráli teda, samozřejmě, já zkusím takhle ještě třeba nahodile 30 hubek takhle do něj. Tak on jakoby, no, nevím, nevím. Je to prostě průzkumník a průzkumníci se mě štvou. Teda jsme v tom podzemku. Pak bychom si mohli udělat nějakou túru třeba na první místo. Jak jsme na tom s časem, 22 minut a tak je to epic event, tak proč byste se na to nepodívali až do konce, si myslím, že jo. Tak určitě, pokud se vám video dnešní líbilo, tak určitě zanechte like. A já zkusím ještě 10 hub do něj. Slepý vrhač, vždyť je slepý, jak mě nemůže trefit, ne? Ach jo, pojď. 5 hub, 4, 3, 2, 1, 0, nic. OK, nevadí. Takže my si dáme, ale sundáme Mirmaxinka z tady z tého krásné pozice. Tam mě tak mrzí, Reflex se vrátil, byl u nás. To vím moc dobře, Extreme. XX taky nemá full trojstat, ale tak co, že jo? Jo, a já bych si došel na to první místo, ale docela rád. Už jsem tam docela dlouho nebyl. A Danko je vlastně o 6 levelů přede mnou, ten o 11, ale tak to nevadí vůbec. Down teďko je docela hodně úplně snadno. Dekrs 94, taky down. Já se pak ještě kouknu, ne tyjo, jak to, že mají takovýhle náskok přede mnou, kde to vzali? To někde ukradli, ne? Ten vyhlas. Zkusíme sundat Denise. Našeho Deníska, našeho kapitána. Ztratili jsme 69 vyhlasů, tak zkusíme Danka. A hle, zrovna jsem ho trefil. Ještě mi do toho tady sundává Pox, jo. Jo, tak Poxík chce tadyhle sundat. Kašpoxíku. Myslím si, že na mě nemá ani v nejmenším. A přesně tak, to je. Kyper samozřejmě 4100 a 4000. No, ten je na tom o trošku líp než já. Ale třeba by jsem sundal ještě Poxe. Nebo někoho dalšího Poxe, ne. Earthhurt, Hutch. Jak to, že mi nedá ani vyhlas? Extreme XX. Já se chci dostat vejš ještě o trošku, prosím. Aspoň o malinko vejš. Je mi tam někoho, nějakýho nuba třeba. Galardodome, Kipher, Earthhutch. No, Denis, je to na tobě. Takový laker? Si děláte srandu, ne? Denis, já ho dneska sundám. Zase, on je laker prostě, já nevím proč, ale on je laker. Teď já mám, on má full trojsa. Zase mě ne, zase jsem mu nedal. Denisy, konečně, 153. Já se chci podívat na tu první pozici, ach jo. Denisy. Ne. Kipher. Kašlu na to. Ještě bych se před nima zdrapňoval, oni se mi ještě budou smát, takže já tady poděkuju.
A děkuju i vám za to, že jste se koukli na tejto video až do konce. A pro dnešek je to všechno a já se těším zase u dalšího Let's Playe. Možná, že to bude zítra ještě kousek Epic Eventu, ale uvidíme. Takže mějte se a čus.